Aneta Labotková porazila v Milovicích v prvním kole Dominiku Šálkovou po setech 3-6, 7-6 a 6-1. Aneto, pojďme zhodnotit ten zápas. No, tak jsem šťastná, že jsem to dotáhla do vítězného konce, protože během zápasu jsem hrála chvilkama dost špatně a jsem ráda, že i tak jsem ho vyhrála. Především ten druhý set pro vás byl asi nejtěžší. Pojďme se za ním ohlédnout, trošku ho detailně rozebrat. Jo, tak já ke konci, na začátku jsem zase nějak nechytla úplně začátek, bylo to 1-5, ale pak ke konci setu prvního už jsem cítila, že se trošku dostávám do hry, trošku víc do výměn, co jsem dneska potřebovala. A cítila jsem, že už to bylo lepší, tak s tím jsem šla i do toho druhého setu. Bohužel občas se mi to nedařilo úplně podle plánu, ale v tu koncovku jsem tam nějak možná i trošku se štěstím jako vyhrála a to mi už dost pomohlo do třetího setu. No. Vaše 15-letá soupeřka Dominika Šálková letos prorazila na mezinárodních juniorských turnajích. Znáte se nebo dokázala jste nějakým způsobem přečíst její hru dopředu? Jo, tak já jsem věděla, jak hraje trošku i od holek a viděla jsem tady minulý týden na mistrovství republiky. Tak a věděla jsem, že do toho hodně chodí prakticky skoro ze všeho, takže jsem jako můj plán byl jasný, ale bohužel ne vždycky se mi to podařilo. Není jednoduchý jako tu taktiku, co jsem měla nastavenou proti ní udržet celý zápas. No. Když přejdeme k vám, vy jste ve Švédsku ve dvouhře získala první titul, následně jste v Bosně a Hercegovině hrála semifinální dvouhry. Je to pro vás zatím nejúspěšnější období, tyhle ty úspěchy, co jsem teďka zmínil? Jo, to určitě bylo moje nejlepší sezóna, i když teďka to tak úplně moc nevypadá, ale určitě tady to období bylo jako pro mě nejlepší doposud, i přesto, že jsem během toho vlastně maturovala a zařizovala věci do Ameriky, tak musím říct, že jako možná mi to pomohlo, že jsem se nesoustředila tolik na ten tenis, byla jsem taková uvolněnější. Měla jsem to neúplně jako na druhý kolej, ale nebyl tenis pro mě úplně nebo to jediné, co jsem řešila, takže musím říct, že to určitě je moje nejlepší sezóna. No. Možná na to navážu, protože byste pak vlastně na snad 7 turnaj nevyhrála 2 zápasy po sobě, tak bylo to třeba i kvůli tomuhle tomu? Jo, tak ta sezóna už je pro mě dlouhá, cítím to na sobě, vlastně od ledna pomalu jedu pořád bez nějaký pauzy, do toho jsem řešila i hodně věcí mimo tenis, takže myslím si, že se to na tom podepsalo, už se docela těším taky na konec sezóny na nějaký volno, ať se trošku dám dohromady, teďka ještě měním spoustu věcí, tak jsem ráda, že si to tak trošku sedá. V závěru sezóny jste se vyzkoušela také turnaje v norském Oslu a estonském Parnu. Co vás přimělo jet na tyhle ty turnaje v těchto destinacích? Tak nikde blíž turnaj nebyl, takže jsem měla tady ty dvě patnáctky ještě třeba v porovnání tady s tou nebyly až tak dobře obsazený, takže není to daleko, proč ne. Díky moc zatím. Taky děkuji.